Tak, hezké dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na semináři Zločiny komunismu, který pořádáme již po několikáté zde v Senátu parlamentu České republiky a v dobách covidu jsme ji pořádali i online, proto, abychom si tedy připomenuli neblahé výročí komunistického převratu z roku 1948, který, jak asi víte, vyvrcholil 25. února, takže včera byly různé i připomínkové akce. Možná jste tedy i zaslechli, že zhruba 10 000 mladých lidí a případně i akademický tedy personál byl v roce 1948 až do roku 1949, tedy během jediného roku, propuštěn tedy a vyhozen z univerzit. Také asi víte, že za oběť komunismu padlo přibližně 100 milionů tedy lidí. Takže proto my jako mladí demokraté ve spolupráci tedy s místopředsedou Senátu parlamentu České republiky panem Tomášem Černínem a také Muzeem paměti 20. století pořádáme tento seminář. Předpokládám, že asi všichni víte, ale já to není zopakuji a dovolím si zde přivítat tedy naše hosty. Takže již zmíněný pan místopředseda Senátu parlamentu České republiky Tomáš Černín. Také ředitel Muzea paměti 20. století pan doktor Petr Blažek. Dále doktor Jan Kalous z Ústavu pro studium totalitních režimů. Magistr David Svoboda, PhD z Muzea paměti 20. století. No a také docent Jaroslav Šebek z Historického ústavu Akademie věd České republiky. Takže to budou tedy naši hosté. My nejprve absolvujeme ten první panel, v rámci kterého si vyslechnete příspěvky našich hostů. Posléze bude cca půl hodiny čas na vaše případné dotazy. Poté se ve vedlejších prostorách uskuteční takový malý coffee break. A následně pro zájemce bude pokračovat promítnutí filmu The Soviet Story. Takže to je tedy dnešní program. Ještě mi krátce dovolte, abych představil náš spolek. Takže Mladí demokraté jsou tedy spolkem lidí, kteří pořádají různé aktivity, přednášky, semináře, debaty, také zájezdy do Evropského parlamentu. Pokud je zde někomu 18, chtěl by se podívat do Evropského parlamentu, aktuálně máme na sociálních sítích Facebook a Instagram vyhlášenou soutěž, takže kdo zodpoví několik otázek, tak může získat tedy zájezd do Bruselu například. Dále pořádáme různé teambuildingové aktivity a podobně. Máme zde i brožurky, takže kdo by chtěl, tak můžeme poté rozdat brožurky. Jinak jsem velmi rád, že opět máme velmi slušnou účast. Těší mě, že z různých koutů republiky máme zde studenty, ať už z Českých Budějovic, z Nového Jičína, samozřejmě z Prahy, z Libereckého kraje, Hradeckého a tak dále. Takže jsem rád, že ta problematika vás mnohé zajímá. No a nyní tedy mi dovolte, abych předal slovo panu místopředsedovi Černínovi. Hezké dopoledne, dámy a pánové, milé studentky, milí studenti, vážení hosté. Mám velikou radost, že zde v sídle Českého senátu mohu přivítat tolik mladých lidí, kteří se narodili dávno po sametové revoluci. Na úvod bych vám všem chtěl říct, že máte obrovské štěstí. Narodili jste se totiž do svobodného světa.
Do světa, ve kterém vám nikdo nebude přikazovat, co si máte myslet a jak máte se svým životem naložit. Máte možnost držet otěže svého osudu pevně ve svých rukou. Máte výsadu se svobodně rozhodovat. Já jsem takové štěstí neměl. Jsem ročník 1962 a skoro polovinu svého života jsem strávil v kulisách komunistické šedi. Moje rodina přišla nejen o majetek, ale ztratila i vazby na příbuzné. Můj tatínek byl jako příslušník bývalé aristokracie komunistickým režimem označen za třídního nepřítele. Nemohl se ani vyučit zedníkem a po absolvování vojenské služby u technických praporů až do revoluce živil rodinu jako řidič nákladňáku a později sanitky. Nicméně příběh mé rodiny je pouze jedním z mnoha a ani zdaleka nepatří k těm nejtragičtějším. Komunistický režim má na rukou krev nevinných lidí, kteří se odmítli smířit s vizí života prožitého v nesvobodě. Scházíme se tu dnes proto, abychom si připomněli, že svoboda není samozřejmost. Dnešní demokracie sice na první pohled nemusí vypadat esteticky nejlépe. Pořád ji provázejí změny a vlády se v demokracii střídají jak svatí na orloji. Nicméně úplně každý z nás má šanci se na její podobě podílet, ať už aktivně jako zvolený zástupce občanů, nebo jako volič. Je to nejsvobodnější systém, který lidstvo během své existence vytvořilo. Za to režimy totalitní nabízejí zdánlivou stabilitu. Stabilitu, ve které názory občanů nemají žádnou váhu. Stabilitu, ve které vládne jedna privilegovaná vrstva, a stabilitu, ve které má život jednotlivce nulovou hodnotu. O konkrétních zločinech komunismu však budou jistě lépe hovořit odborníci. Proto zde srdečně vítám historiky Jana Kalouse z Muzea paměti 20. století, Petra Blaška a Davida Svobodu z Ústavu pro studium totalitních režimů a Jaroslava Šepka z Historického ústavu Akademie věd. Přiznám se, že mě potěšilo, když komunistická strana před rokem a půl bez fanfár vypadla z poslanecké sněmovny. Pevně věřím, že její odkaz zmizí v propadlišti dějin a budoucím generacím bude její název sloužit pouze jako děsivý a odstrašující příklad. Vinou komunistů bylo v 50. letech Československo zemí, která ve smyšleném politickém procesu popravila ženu. Doktorka Milada Horáková zaplatila za své názory v oblasti lidských práv, sociálních otázek, hospodářství i zahraniční politiky. Sluší se připomenout, že spolu s ním byli k trestu smrti ve vykonstruovaném procesu odsouzeni pro zločiny velezrady a vyzvěračství také Jan Buchal, Oldřich Pecl a Záviš Kalandra. Zdaleka ale nebyli jediní. Komunistický režim během své existence odsoudil z politických důvodů 250 tisíc lidí. Nebyli všichni odsouzeni k smrti jako doktorka Horáková, ale troufnu si říct, že každému z nich, a nejen jim, ale i jejich potomkům, zločinný komunistický režim zkazil život. Popravených bylo celkem 280, 374 osob zastřelili pohraničníci na hranicích, 4,5 tisíce až 7 tisíc lidí zemřelo v komunistických lágrech a až 300 tisíc opustilo naši vlast do emigrace. Dnes tato čísla vypadají jako krutá a ostudná lekce ze vzdálené historie. Mohu-li vás ale o něco požádat, pak prosím nezapomeňte na to, že zlo jen tak nezmizí. Každá svoboda je neustále ohrožována vnějším zlem a zdaleka nemusí být věčná a samozřejmá. Zlo často mění dres, ale zůstává pořád na hřišti. Právě si připomínáme 2 roky od barbarského ruského útoku na Ukrajinu. Denodenně můžeme téměř v živém přenosu sledovat, jak to vypadá, když se zlo probudí a vlku se zachce beránka.
Putin se rozhodl v duchu sovětské komunistické ideologie obsadit sousední stát a zotročit jeho obyvatele. Někteří jsou zkrátka nepoučitelní. Dovolte mi, abych vás požádal, abyste byli chytřejší. Abyste nepropadali strachům a obávám, abyste o demokracii pečovali s péčí řádného hospodáře. A abyste nepodlehli líbivým heslům populistů, kteří vám slíbí klidně modré z nebe, jenom kvůli tomu, aby se dostali k moci. Pevně věřím, že vaše generace už není zatížena žádným odkazem komunismu. Přeji vám, abyste svůj život strávili ve svobodné společnosti. Aby tomu tak mohlo být, musí se na tom odpovědně podílet každý z vás. I to, že se zajímáte o naši historii a že jste zde dnes přítomni, svědčí o tom, že se na svoji roli v tom, co vás čeká, poctivě připravujete, a já vám za to děkuju. Tak, díky. A jako další bude mluvit David Svoboda. Dobré dopoledne, vážení hosté. Navyklá režimní fráze zněla, že Lenin je věčný. Leninova mrtvola tlí už drahně let v mauzoleu na Rudém náměstí, ale v jistém smyslu ta fráze nelhala. Leninem tak či onak inspirované komunistické systémy přeci doposud působí a ještě si s nimi mnohé užijeme. Jedním, který se přímo dere do popředí, je Putinovo Rusko, byť ho sotva můžeme nazvat komunistickým. Druhým je ambiciozní Čína, která už je dokonale kapitalistická, ale nevtělila se v Leninovu noční můru, protože pořád zatápí kapitalistům a buržoům, takto tedy svobodnému demokratickému světu. Stále je pro něj ohrožením. A třetím je Severní Korea. Pozastavíme se u prvního zmíněného režimu, u první zmíněné tematiky, již je tematika ruská, a můj předřečník samozřejmě správně vystihl, jak Leninovo dědictví vydává pořád svoje zlomocné výhonky a dospělo k takovému zrůdnému vyvrcholení předloňské Putinové invazi. Je to vlastně paradoxní, protože poprvé takovouto frontální invazi z Ruska zažila Ukrajina právě v dobách Leninových, v dobách, kdy se v celoruské občanské válce prosazovali a nakonec vítězně uspěli Leninovi bolševici. Dovolte mi tedy, abych do následujících, teď už asi jen 19 minut, vtělil velmi nesnadný problém, který bych nazval Lenin, jeho dílo a jeho doba. Začněme napřed Leninovou dobou. Klademe si často otázku a ještě si ji budeme klást, zdali Rusko může být někdy jiné, jestli Lenin byl nějaká taková deviace, jestli bolševismus byl vychýlením z přirozených ruských dějin, které by spěly jiným směrem, anebo jejich logickým naplněním. Rusko vždy despotické, Rusko vždy nelidské a tím pádem bolševici. Dobrá, když se přeneseme do pozdního 19. století, tak vidíme ruské impérium jako impérium sice stále nedemokratické, na vrcholu je car, o nějakém parlamentarismu si můžeme nechat jenom zdát, ale společnost vře. Troufám si říci, že to bylo Rusko nahony, v jistém smyslu vzdálené Rusku současnému, protože přinejmenším společnost, můžeme-li tak nazvat vrstvu intelektuálů, inteligence, průmyslu, ta byla neklidná. Režim byl nedemokratický, ale společnost bujela. A prosazovaly se v ní už v zásadě moderní evropské proudy, ale v jiných proporcích, než to bylo v Evropě. Demokracii dělají liberálové, ideologičtí liberálové. Těch bylo v Rusku velmi málo. V Rusku roli liberálů, tedy těch, kteří byli pro demokratizaci společnosti a proti despocii carátu, kteří byli pro ústavu, zastupovalo hnutí marxistické. A už se k tomu Leninovi trochu blížíme. Marxismus. Ono to ale není tak jednoduché, já nemluvím tady z pozic marxismu, abych říkal, že Lenin marxistické dědictví znásilnil a marxismus, že byl něco mnohem lepšího. Zdržím se tohoto komentáře. Ale samozřejmě, že marxistické hnutí a vlna byla na konci 19. století v Rusku módou, v podstatě zavazující a obligátní. Kdo chtěl být in,
tak jako kdysi pankeři, tak jako kdysi nezávisláci a podobně, pokud je o mladé lidi, bujné intelektuály, tak byl marxistou. Marxismus byl evropským importem do Ruska. Sliboval přeci jenom modernizaci. Měla být zakončena revolucí, ale k té revoluci měla vést cesta přes modernizaci, příslib určité pokrokovosti a tak dále. Že to nebylo ve shodě s liberálními představami, tak jak je chápeme dnes, to je samozřejmě na bílední. Nicméně bylo tomu tak. A ten marxismus byl posilován, jakožto idea, jakožto vlivný proud, tím, že Rusko průmyslově rostlo. Bolševici a dokonce jejich dnešní obhájci v řadách nejenom českých intelektuálů, novinářů, levě naladěných, tvrdí, že bez bolševického dědictví by Rusko zůstalo zaostalé. Můžeme o tom zdárně pochybovat, protože Rusko se vydalo cestou industrializace velice prudce už právě za pozdních carů. Ale industrializace, průmysl, rozvoj výroby neznamená demokracii, samozřejmě. No a v tomto případě se Rusko nemělo moc čím chlubit. Průmyslový růst byl tažen hlavně na úkor venkova a zemědělců, ti byli stále naštvanější. Samozřejmě, že dělnická průmyslová třída rostla, ale ne natolik, aby Rusko bylo zralé podle marxistických pouček na správnou socialistickou revoluci. Zároveň je také nutné říci, že ruský produkt na hlavu se rovnal asi 20% Británie, 40% Německa a Francie, že Rusko se na průmyslovém produktu vyspělých zemí tehdy podílelo necelými 5%. To znamená, ta země rostla, ale pořád to bylo strašně slabé, strašně vratké a málo kvalitní. Marxův kapitál, jakožto rozkladné čtivo, které nakonec zničilo tu jiskru, z níž vyšla ruská revoluce a celosvětový průšvih, tak byl paradoxně carskými cenzory podceněn. V roce 1872 cenzor konstatoval, že ta kniha je natolik nesrozumitelná, plná statistik, že si to stejně nikdo nepřečte a kdo to přečte, ten to nepochopí. Takže v Rusku vlastně kolovalo toto vydání ještě dříve než řádně v Německu, o 15 let dříve než Británii. To jsou samozřejmě paradoxy. 1872, to bylo Vladimíru Iliči Leninovi, tehdy ještě Ulianovovi, to byly 2 roky. Narodil se v polském Simbirsku do rodiny školního inspektora, který byl povýšen do šlechtického stavu a dbal o blaho a docela upřímně svých podaných. Byli to vlastníci latifundií. Lenin byl tedy z bohaté rodiny, to se později tutlalo a ututlávalo. Co asi nebylo třeba příliš přikrašlovat je, že ten hoch měl, jak se říká, za ušima, že byl jistě bystrý, na to, aby člověk napáchal tolik zla, prostě musí být inteligentní a bystrý, že se údajně vždycky dostavil do školy v předstihu ještě před začátkem vyučování, aby své natvrdlé spolužáky doučovala latině a jiným předmětům, které jim nešly, a tak dále, a tak dále. Dále, a ani tady se neodchýlím asi příliš od oficiálních režimních výkladů, Lenina dozajista poznamenala smrt násilná na popravišti jeho staršího bratra Alexandra, který se zúčastnil příprav atentátu na cara Alexandra III. Jeho bratr studoval přírodní vědy, no a každá správná teroristická buňka potřebuje chemiky a biology, kde jinde vyrábět bomby. On to vzal u soudu na sebe a zemřel, dá se říci, hrdinou smrti na popravišti. Teroristické hnutí bylo tehdy rozmáchlé a nebylo nutně marxistické, ale bylo proticarské, bylo populistické, vycházelo jaksi z lidu. Rok předtím zemřel Leninův otec, čili 1886-87 odpadly 2 muští tahouni rodiny a z Lenina se stalo vychvalované a protežované dítko, hlavní tedy mužský člen rodiny. Měl samozřejmě ještě řadu mladších sourozenců, ale nyní to byl ten všemi obletovaný Vladimírek. Volodě. Lenin se po této tragické události týkající se jeho bratra zatvrdil a vydal se tak jako mnozí jiní cestou marxismu. Nebudu vás zdržovat přílišnými detaily, byl kvůli kauze svého bratra také vyloučen ze studií práv, nakonec je dodělal ovšem na výbornou dálkově a pak už takový ten běžný a tehdy až už do omrzení nudný příběh ruských revolucionářů. Věznění, exil, tedy vyhnanství na Sibiři, neplést tím, co musí dnes zakoušet ruští političtí vězňové, a to má také vlastně svůj vzor v tom, co zavedl Lenin, gulagy a podobně. V tomto případě šlo prostě o jakousi nucenou izolaci od slušné lidské civilizace, ovšem normální člověk by z toho zešílel, vůbec to nehodlám popírat. Lenin byl ovšem zřejmě šílený už před exilem, protože jen co se vrátil z toho sibirského vyhnanství,
a odjel do Evropy, svobodné Evropy, Curychu, Mnichova, tak dále, pendloval Evropou, tak spřádal svoje teze. Byl to marxista, ale marxismus takzvaně vylepšil. Dokonce je taková vlastně zajímavá fráze jednoho historika, že to nebyl marxismus, kdo udělal z Lenina revolucionáře, ale Lenin marxismus revolucionizoval svým specifickým receptem, který mnozí pokládají za něco typicky ruského, protože to odráželo takové ty despotické instinkty ruského myšlení. Říkali jsme, že Rusko nebylo furt demokratické. A ruští liberálové a ti, kteří šli proti despoci, zdaleka ještě nebyli automaticky demokraty, byli zvyklí na abnormální podmínky, ilegality, podléhali vábivým vizím lepší budoucnosti a ty vize byly revoluční. Revoluce se tehdy chápala v tomto prostředí jako vrchol politického procesu a konání. Žádné parlamentní kdákání, žádné únavné pracné procedury a dohadování, ale prostě velmi rázně. Lenin, když v roce 1903 tedy založil svou frakci zvanou bolševici, nepřesně, ale přeci jenom na tom dotyčném hlasování měli prostě momentálně většinu, tak se vyčlenil z toho hlavního proudu ruské sociální demokracie, která sice byla marxistická, ale v jiném smyslu, než to chápal Lenin. Lenin byl právě revolučnější v tom smyslu, že říkal, pro členství v té marxistické, tudíž via facti komunistické straně, která o to prostě usiluje, tak nestačí jenom uznávat program platit členské příspěvky, ale musí to být malá strana, semknutá strana profesionálních revolucionářů, spiklenců, kteří jsou odáni své věci. To znamená, že vlastně zákonitě se začalo rozcházet s tím hlavním proudem sociálních demokratů, který chtěl vládnout ve jménu dělnictva, zlepšovat jeho podmínky. Lenin chtěl jakoby vládnout nad tím dělnictvem, být nějakým předvojem, avantgardou a dělníci se potom přidají. Zároveň se říkalo a vědělo, že Rusko je příliš zaostalé na to, aby tam podle Marxových pouček mohla vypuknout ta správná finální revoluce. Lenin říkal jistě, my uděláme revoluci, nebude správně finální, ale jakmile Rusko ji vznítí, tak se stane otýpkou chrastí, která zapálí svět a Evropu, vypukne to v těch vyspělých zemích a tam už důsledně a ty vyspělé země nám pomůžou dovršit proletářskou revoluci. To, co vypadalo v té době jako fantasmagorie jistého větroplacha a jeho věrných, tak se později stalo skutečnou jakousi zkázou lidstva, metlou, která vábila miliony. V tomto smyslu byla Leninova dráha jistě fascinující, ale nestala by se takovou právě nebýt specificky ruských poměrů. Máme počátek 20. století, máme tady první ruskou revoluci, Lenin se ovšem nedočkal nějakého výrazného zvratu, ta akorát vyústila v to, že carát ustoupil, že nastoupil do popředí parlamentarismus, dumy, parlamenty, ovšem limitované carskou zvůlí, vůbec to neznamenalo ústupek represí a tak dále. Carskou říší tehdy zmítali nejenom nepokoje politické a sociální, ale také národnostní, tedy na okrajích, evropských okrajích a nejenom carského impéria, pučela národní hnutí, mimo jiné i hnutí Ukrajinců. Dnes Putinův režim tvrdí, jako by všechna ta hnutí byla původně ruská, jako by je někdo nakazil a namluvil jim, že jsou nerusové, ale tak to nebylo. Ruská říše musela od těchto počátků zápolit, tedy s odstředivými tendencemi. Lenin svým sociálně demokratickým soudruhům tedy dělal těžkou hlavu a ta hlava byla ještě těžší po finálním odštěpeneckém sjezdu v lednu 1912, který se odehrál tedy v naší stověžaté Praze. Lenin si tady zabruslil a tak dále, zhruba tak nějak to zmapováno máme. Bolševici se stali, prosím pěkně, samostatnou partají a stranou. V tom socialistickém hnutí z toho byl, jak už jsem říkal, bolehlav, ale všechny tyto problémy překrylo vypuknutím první světové války. Konflikt do té doby v lidských dějinách nevídaný. Jak na to reagovalo evropské socialistické hnutí? V zásadě, mohli říci s dnešním odstupem, mnozí eticky tvrdili, byť se můžeme samozřejmě ušklíbnout, že byli vedeni jakousi snovou vizí, frází o revolucích a podobně, ale tvrdili, že je to tedy pohroma, která je v zájmu jiných lidí než dělnictva, dělnické třídy širokých mas a proto volali po míru. Někteří,
Mnoho stran se právě k tomu válečnému běsnění přidalo a byli vnímáni jako odpadlíci od správného marxistického kréda. A ty, které já jsem tady jmenoval s určitým snad obdivem, to byli pacifisté, kteří říkali okamžitě uzavřít mír a bavit se o dalším směřování lidstva. Lenin pohrdal jedněmi i druhými. Těmi druhými, protože, jak už jsem říkal, odpadlíci, kteří se přidali k válečnému šílenství. Ovšem i těmi pacifisty pohrdal, protože Leninovou vizí bylo, první světová válka se musí přeměnit ve válku celosvětovou občanskou, válku tříd. Ne, aby proti sobě bojovalo Německo a Francie, ale aby proti sobě bojovala německo-francouzská a jiná buržoazie proti německo-francouzské a jiné dělnické třídě. V Leninově receptuře tedy už tehdy byl koncept násilí občanské války. Občanská válka, nesmířitelný boj, který jde jakoby středem těch společností a společnosti dělí, dnes je taková oblíbená fráze rozdělovat společnost, tak Lenin byl skutečně velmi asi zdárným proponentem tohoto dělení. Toto Leninovo přesvědčení předurčilo potom povahu režimu, který Lenin nastolil. A Leninovy šance začaly zrůstat tak, jak se tenčily šance na válečný zdar Ruské říše. Rusko nebylo na tento konflikt, který vedly průmyslové státy, připraveno. Mělo obrovské ztráty a jen tak pro zajímavost a jistá odbočka, na straně Ruska také válčili tedy představitelé české a slovenské branné síly, která pracovala pro masarykovskou zahraniční akci a skutečně v tomto případě si, i když zcela logicky a legitimně, vsadili na, tak říkajíc, špatnou stranu, pokud jde o válečné vyhlídky. Bitva u Zborova 1917 léto byla v kontextu neúspěšné kerenského ofenzivy. Kerenský byl tou dobou již ruským premiérem, předsedou vlády a car Mikuláš II. Byl tou dobou už půl roku mimo svůj úřad. Rusko totiž prodělalo na jaře 1917 první revoluci. Carát byl svržen, ale Rusko ve válce dál pokračovalo a Rusko bylo vedeno prozatímní vládou. Lenin se vrátil v dubnu toho roku z exilu, už něco víme o zaplombovaném vagónu, kterým ho Německo, které bojovalo proti Rusku, vyslalo rádo na území svého nepřítele s tím, že tento muž může skutečně působit jako rozkladný element a podlomit morálku nepřítele. V tomto se Němci vůbec nepletli. Lenin šokoval ovšem i svoje okolí, i svoje protokomunistické okolí. Svojí netolerancí, svým fanatickým přesvědčením, že především cestou krve, násilí a účtování se všemi odpadlíky a se všemi třídami předurčenými k vyhynutí je možné dosáhnout žádoucího cíle, ale Lenin zároveň nestrpěl ani ve svém okolí sebemenší známku nesouhlasu. Jen tak pro určitou odbočku, snad zajímavě, údajně ještě ve svém exilu, když chodil tedy v Curychu, v Ženevě, přesně to nevím, ale ve Švýcarsku do knihoven, tvářil se velmi nesnášenlivě, když se v jeho okolí cokoliv šustlo a vyrušilo ho to ze studia. Nebyl schopen se soustředit. Nebyl schopen se soustředit, když nějací jiní tvorové vlastně vpadali do jeho znešených myšlenek. Byl to člověk, který miloval svoje vlastní pohodlí, který si budoval odstup od všech, kteří by ho mohli obtěžovat, ale tím spíše zasahoval do životů jiných. Jak víme, Rusko se z války včas nevyvázalo, nálady se radikalizovaly, bolševici se pokusili o první převrat už právě v červenci 1917, neuspěli a nakonec se o převrat pokusili i pravicové síly a rovněž neuspěli. Kerenského vláda se ocitala mezi dvěma mlýnskými kameny, ztrácela oporu a není ani divu, že finální bolševický tah na branku 7. listopadu 1917 našeho kalendáře nakonec uspěl. Byl to nekrvavý puč, nekrvavý, jistě minimum obětí bylo, v Petrohradu, ale měl revoluční důsledky. Lenin okamžitě přispěchal se dvěma dekrety, o půdě a o míru. To znamenalo populisticky rozdat všechnu půdu rolníkům a zároveň vytrhnout Rusko z války. Lenin vyzval bojující státy k válce a doufal, že tyto takovouto nabídku nevyslyší, tím spíše naštvou ty masy a vypukne tam revoluce. Od této chvíle si byl Lenin vědom toho, že revoluce
ta zdárná socialistická v tomto vnímání, musí vypuknout právě ve vyspělém světě a ten Rusku pomůže. Lenin si nedělal iluze, že by mohl v dohledné době nastolit podle marxistické receptury a vize ten správný komunistický režim v málo průmyslovém a zaostalém Rusku. Odsud se odvíjely všechny další kroky. Rusko skutečně vystoupilo z války, načas podlehlo tedy diktátu ústředních mocností, načas tím pádem vlastně i oddálilo a znemožnilo šance československého zahraničního odboje, protože jeho strana, dohodová strana, tehdy tímto byla velmi znevýhodněna. To jde proti tomu oficiálnímu výkladu, že bolševická revoluce uspíšila vznik samostatného Československa, dá se říci právě naopak. Ale ruské dějství bylo tehdy poznamenáváno právě všemi věcmi, které už pak později nešlo nikdy od komunistického dědictví oddělit. 20. prosince 1917 byla zřízena všeruská mimořádná komise pro boj s kontrarevolucí a sabotáží, ve zkratce zlopověstná Čeka, vedená Polákem Felixem Edmundovičem Dzeržinským, hoši rychlých koltů a ocelových srdcí. Leninovy výroky z té doby jsou skutečně jako vytržené ze skript psychopatologie, která pojednává o nějakých sadistech. Postřílet kulaky, postřílet je do tisíců, ostatní se už zaleknou. Střílet rukojmí, nepárat se s tím. Jak jsem říkal, občanská válka v Leninově myšlení figurovala od samého počátku. Stále tady říkám Rusko, Rusko, ruská občanská válka. Paralelní občanské války ovšem probíhaly také na územích, které se chtěly od Ruska, jak už řečeno, vydělit na základě svých národnostních požadavků. Samotní Ukrajinci by stěží přijali nějaké své začlenění a kontextualizaci do ruské občanské války. Oni naopak vnímali Leninovu rudou armádu jako ty nájezdníky z toho Ruska, z těch velkoruských oblastí, kteří nakonec zlomili jejich moc. Podobně Finové. Finové svoji samostatnost uhájili, pobaltské státy taky. Bělorusko, Ukrajina, Gruzie a podobně takové štěstí neměli. Toto válečné běsnění si vyžádalo ještě více životů než první světová válka na ruské a všeruské straně. A já se už chýlím samozřejmě k závěru. Leninova poslední léta byla poznamenána osudem muže, který jistě byl úspěšný. Zřídil ve své zemi režim, který se nazýval komunistickým, ale nedočkal se naplnění té své vize, nedočkal se vypuknutí revoluce ve vyspělém světě. Rusko se stalo tím pádem, později se přezvalo na Sovětský svaz a klamavě nabídlo jakési sebeurčení neruským národům. Byl to všechno podfuk, podléhali všeruské komunistické straně. Rusko se stalo obleženou baštou a pevností. Ruská už tak mesianistická mentalita, my to víme lépe než svět, my svět obrodíme, a to už byla mnohem staršího data, najednou marxistické komunistické ideologii našla nový vznět a podnět. Stala se o to dravější a nebezpečnější. A pak už jenom samozřejmě plejáda dramat, zločinů, ale nakonec i úspěchů, které paradoxně Rusku přivodilo tažení Hitlerovy Třetí říše a zapojení Sovětského svazu do té celosvětové koalice. Troufám si říci v posledních snad dvou větách, že právě tato legitimizace Leninova experimentu, který měl být původně experimentem celosvětovým, Sovětský svaz měl být celosvětovým útvarem, ne se sídlem v Moskvě, ale někde v Londýně. Tak zněla ta utopie, tak tomu odpovídal i státní znak s tím globusem v Sovětském svazu. Tak troufám si říci, že to byla právě tažení zvenku, Hitlerovo tažení, které učinilo ze Sovětského svazu do té doby přeci jenom podezírané mocnosti, jakéhosi nepostradatelného hráče mezinárodních vztahů, a troufám si také říci, že právě na to dneska doplácíme, pokud jde o stále váhavý a nejasný postoj demokratických zemí k Putinově Rusku, které se dnes nejen Ukrajině sápe po krku. I v tomto smyslu bylo Leninovo vítězství, velmi nerad říkám, tak nějak zvrhlým způsobem úspěšné, ale žádné vítězství v lidských dějinách není konečné, ale Leninovy myšlenky a příklad jeho chování dávají tušit, že nakonec vše dobře dopadne, tak jako nakonec s tím Sovětským svazem v roce 1991. Síly štěpení, síly
když ne demokracie, tak odporu jistě vykonají své dílo a možná i Leninova mumie jednou spočine tam, kde měla od samého začátku. A snad i v našich hlavách. Takže já vám děkuji za pozornost a omlouvám se za drobné překročení limitu. Tak, já děkuji Davidu Svobodovi za jeho příspěvek, který tedy nesl název V.I. Lenin, zakladatel bolševického Ruska a jeho dědictví. A nyní poprosím dalšího řečníka, kterým bude Jan Kalous a jeho příspěvek tedy nese název Státní převrat v únoru 1948. Vážený pane místopředsedo Senátu, dámy a pánové, milí přátelé, nebudu asi tak výmluvný jako můj předřečník, přesto se pokusím v několika bodech představit události, jejichž dějný význam jsme si včera připomínali a který svým způsobem ovlivňuje život v naší zemi, tedy České republice, potažmo na Slovensku do dnešních dnů. Rád bych připomněl dvě jména kolegů, historiků, kteří se tímto fenoménem, tedy fenoménem února 1948, zabývali a jejichž dílo chceme-li dnes začínat hovořit o únoru a o tom, co mu předcházelo, co následovalo, ty díla jsou poměrně důležitá. První jméno je Karel Kaplan a druhé jméno je Václav Weber. Potažmo samozřejmě další kolegové, ale tito dva dospěli k výrazným syntézám, který únor 1948 zachycují v určité perspektivě toho, co oni měli k dispozici, co znali, co se tehdy o této události vědělo. My máme trošku tendenci v československých nebo v českých dějinách hovořit o přelomových okamžicích. Začínáme v roce 18, tedy 1918, pak mluvíme o roku 1938, 48, 68. Trošku se z toho vymyká rok 89. A samozřejmě ty dějiny a vlastně věci, které s tím bezprostředně souvisí, jsou vždycky předznamenány určitým vývojem, který logicky dovršují události toho osmičkového data, chcete-li. V únoru 1948 došlo k dovršení určitých tendencí, určitého vývoje, který byl předznamenán a který předcházel v tom období předválečném, protože česká veřejnost, ne tolik slovenská, ale česká veřejnost nepochybně byla velmi silně ovlivněna událostmi 30. let, to znamená hospodářskou krizí, jejími dopady a tak dále. A samozřejmě zejména událostmi konce 30. let, tím mám na mysli Mnichovskou dohodu. Do toho, když ještě připočteme obvyklé debaty o sílícím pangermanismu a zkušenost s nacistickou okupací, tak nebylo třeba v českém prostředí ani výrazně působit levicově nebo pro rusky, pro sovětsky, protože tady vlastně přežívala od 19. století určitá představa silné slovanské lípy na východě, která Slovany ve střední Evropě před sílícím antagonismem vyplývající ze sporů třeba s Němci do budoucna ochrání. Chceme-li tedy minimálně najít nějaký prapočátek událostí února 48, pak si myslím, že samozřejmě musíme vycházet z toho období těsně předválečného, ale hlavně připomenout prosinec 1943 a podpis Československo-sovětské smlouvy, před kterou Západ Beneše opakovaně varoval a prezident Beneš docílil akorát toho, že tedy termín toho podpisu se posunul z jara na podzim a smlouva v té své obludnosti, která následovala, byla podepsána a následně propracována dále. Minimálně v tom, že v dubnu 1945 byly některé její teze rozvíjeny v košickém vládním programu, který omezil politický systém, vytvořil koncept národní fronty,
posvětil majetkoprávní přesuny, včetně nedobrovolného odchodu německé a maďarské menšiny z Československa. Když potom ještě vidíme některé trapné výkony československé zahraniční politiky snažící se o jakýsi most mezi východem a západem v tom poválečném období, tak nezbývalo, připočteme-li k tomu ještě ambice komunistických vůdců a jejich propracovanou strategii, která od května 45 směrem k únoru 48 dosahovala jednoho úspěchu za druhým, a vedle toho vememe-li v úvahu určitou laxnost a neschopnost demokratických politiků zavčas čelit tomu enormnímu tlaku komunistických aparátů, který utěšeně narůstal a utěšeně prorůstal do státních mechanismů, pak státní převrat v únoru 1948 prostě jednou přijít musel. Komunisté tedy byli na ten samotný akt převzetí moci dokonale připraveny. Koordinovali to, jak už se všeobecně ví, se sovětskými mocenskými ambicemi. Šlo nejenom o to, že Gottwald v únorových dnech 48 při návštěvách prezidenta opakovaně používal argument hrozby sovětské vojenské pomoci z blízkého zahraničí. Sověti totiž byli v Polsku a také měli okupační zóny ve východním Německu, to je budoucí Německá demokratická republika, a vlastně i v Rakousku, protože do roku 55 do podpisu státní smlouvy byla okupační zóna hned za hranicemi tehdejšího Československa. Komunisté také pravidelně udržovali kontakty s Kremlem, a to nejenom v té osobní rovině, ale byla zde zřízena tajná vysílačka ve vile Rudolfa Slánského, kterou obsluhoval dnes prakticky neznámý Karel Smíšek, a která vysílala do Sovětského svazu a přijímala ze Sovětského svazu zprávy, o jejichž podobě se můžeme pouze dohadovat a v podstatě je vůbec neznáme. Lidé, kteří by v tomto směru mohli vypovídat, skončili v 50. letech, Smíšek sice později, ale ten o tom v zásadě nemluvil, a dokonce to vypadalo v jeho rodině na nějakou velmi jako vztahovou havárii, protože manželka ho podezřívala, že v době, kdy vysílá z té vysílačky, tak chodí za nějakou ženskou, a on nebyl ochoten ani schopen to vysvětlit. O tom vysílání, tajném vysílání, věděl Slánský, věděl Gottwald a věděl Gemindr. Tak Slánského s Gemindrem komunisté vyřídili v procesu v prosinci 1952 a Klement Gottwald se odebral do pekla v březnu 1953. Současně v těch kritických únorových dnech v Praze pobýval náměstek ministra zahraničí Sovětského svazu Valerián Zorin, bývalý velvyslanec Sovětského svazu v Praze, údajně proto, aby dohlížel na distribuci potravinové pomoci ze Sovětského svazu, fakticky ale proto, aby dohlížel na činnost komunistů, dával jim cenné rady a pomáhal jim ve strategii. V souvislosti s tou prací ve spojitosti se Sovětským svazem a spoluprací, která byla intenzivní od okamžiku osvobození v roce 45, byly také vytvářeny komunisty jakési seznamy nepřátel, všeobecně využívané pro nejrůznější účely také po únoru 48. V těch seznamech byly zajímavá jména, dnes ale také, myslím, prakticky neznámá, ale jedno jméno by vás nepochybně zaujalo. 23. února 48 byl vydán zatykač na Pavla Tigrida, který měl to štěstí, že už v té době byl za hranicemi, a komunistům později nezbylo, než konstatovat, že tento zatykač nemohl být realizován. Ostatní v tom seznamu společně s Tigridem zadrženi ale byli. V souvislosti s únorem se často objevují ve veřejném prostoru určité mýty či nesmysly, a to až do dnešních dnů. Máme trošku jako tendenci, a nejenom my, ale řada různých vykladačů historie má tendenci do té první řady stavět Gottwalda, protože Gottwald byl u všeho, minimálně jednou v průběhu únorové krize absolvoval veřejné vystoupení, někdy i dvakrát, každý den byl u prezidenta, to, co mu říkal, nepochybně nebylo úplně lichotivé a mělo vzestupnou tendenci tlaku vůči hlavě státu.
Také se často používají v souvislosti s 25. únorem záběry, které ale byly pořízeny na Staroměstském náměstí o 4 dny dříve. Ten samotný akt toho, kde Gottwald hřímá, že se právě vrátil z hradu s podpisy dekretů od prezidenta republiky a nyní už zbývá jenom jeho kontrasignace, tak se odehrál na Václaváku na korbě zřejmě amerického nákladního vozu, což zřejmě není důstojné prostředí pro to, aby se připomínalo, takže se většinou používaly ty záběry ze Staroměstského náměstí, kde Gottwald promlouval z balkónu paláce Kinských. Také tam pronesl poměrně slavný projev. Ocitoval bych pasáž, která je, myslím si, důležitá a známá, byla často používaná v minulém režimu. Dnes už tolik nerezonuje. Cituji, Gottwald hřímá z toho paláce Kinských z jeho balkónu. Chceme tuto krizi řešit ústavně, demokraticky a parlamentárně na základě široké národní fronty, představující všechny vrstvy pracujících ve městě i na venkově. Navrhujeme, aby za odstoupivší ministry byla vláda doplněna novými lidmi, kteří zůstali věrní původnímu duchu národní fronty, jak se vytvářela ve společném boji proti cizáckým vetřelcům a ve vítězné revoluci. To říká Gottwald 21. února, v době, kdy ani parlamentárně, ani demokraticky, ani v dialogu tu krizi už dávno tímto stylem neřeší. Máme pocit, že tedy všechno organizuje a řídí Gottwald, fakticky to ale všechno řídí a koordinuje a zařizuje za komunisty Rudolf Slánský. Je to Slánský, který velí aparátu komunistické strany, je to Slánský, který dokáže zorganizovat masivní účast straníků v těch akcích. Dokonce zařídí i autobusy z blízkého okolí Prahy, který dovážejí lidi, aby nedošlo k tomu, že náhodou Staroměstské či Václavské náměstí bude poloprázdné. Jeho role v tomto je nezastupitelná a jenom pro dokreslení v momentě, kdy Slánský mizí z československých dějin, tedy na popravišti, mizí i brožury, v nichž do té doby je oslavován a samozřejmě zvětšeně na fotografiích společně s Klementem Gottwaldem z únorových dnů. Hodně se debatuje o roli prezidenta Edvarda Beneše. Někteří o něm hovoří jako o tom, kdo podnítil nekomunistické ministry k demisi, posilovali v tom trendu a ubezpečovali je, že on zůstane pevný a nezlomný. Víme, že tomu tak nebylo, že nejenom, že pevný nezůstal, nezlomný už vůbec ne. Bylo to samozřejmě dáno jeho zkušenostmi z toho období Mnichova 38, kdy on, to je známá věc, ohlásil rezignaci, která pak ještě trvala další týden, 10 dnů, než k ní fakticky došlo. V tom únoru 48 je to podobné. Také hovoří o demisi, také mluví o tom, že okamžitě po jmenování vlády odstoupí, načež odjede do Sezimova Ústí a abdikuje v květnu. V exilu v roce 1949-1950 se mluví o tom, kdo je za únor zodpovědný. Schází se při těch debatách nejrůznější lidé, kteří měli to štěstí, že z komunistického Československa emigrovali, jako byl kancléř, bývalý kancléř prezidenta Beneše Smutný, Feyerabend, Peroutka, Stránský, Majer a podobně. Tito lidé vlastně vedou debatu o tom, co předcházelo únoru, co následovalo, kdo za co může nebo nemůže. Vysvětlují tam své osobní postoje, svoje osobní názory. A několikrát se hovoří také o roli prezidenta Beneše. My si tyhle ty věci, ty debaty vlastně můžeme přečíst, protože vyšly v tiskem v publikaci s názvem Únor 48 očima poražených v péči Pavla Horáka a Viléma Prečana. A z jednoho toho dialogu pak na konci je zajímavý závěr, který učiní kancléř Jaromír Smutný, hájící prezidenta Beneše dlouhodobě. Říká v tom svém závěru, že Beneš byl těžce nemocen a po předání dekretu Klementu Gottwaldovi v
25. února už byl tak vyčerpán, že odešel z Pražského hradu a musel si lehnout. Také tam popisuje ty další kroky prezidenta Beneše, ale vlastně nevysvětluje ten princip toho, proč tedy Beneš měnil své názory a postoje i v průběhu únorové krize, kdy na jedné straně Gottwaldovi říká, že mu nebude stát v cestě, a na druhé straně do telefonu národně socialistickým politikům vymlouvá, že se na něj můžou spolehnout. Samozřejmě se nabízí další otázka, jaká byla role Jana Masaryka, dalšího z lidí, který symbolizují minimálně v tom svém jméně důležitost zásadních demokratických principů první republiky. Hubert Rybka, jeho kolega ve vládě, ministr zahraničního obchodu, který později tedy odešel do exilu, tedy po únoru 48 odešel do exilu a později publikoval texty a paměti, o roli Masaryka píše, cituji, nebyl jsem s ním ve styku ode dne naší demise, když jsem s ním telefonicky hovořil a on mi oznámil, že má v úmyslu se k nám na zítří připojit. Masaryk se nejen, že nepřipojil, Masaryk si demisi napsal a celou dobu ji pronášel v kapse. Radil se s Benešem, co má dělat, Beneš mu neodpověděl, takže Masaryk váhal, prováhal, okamžik demise a ve vládě zůstal. Rybka ty své paměti píše také pod dojmem smrti Jana Masaryka a na to margo tam hovoří o tom, že Masaryk byl komplikovaná povaha, člověk spíše společenský a kulturní, než člověk důsledně politický. Jestliže mluvíme v únoru 48 o státním převratu, pak by tady měly zaznít argumenty, proč se domnívám, že to státní převrat byl, protože jsme byli také svědky určitého diskurzu o tom, zejména komunisté a někteří levicoví intelektuálové mluví o tom, že to všechno proběhlo v souladu s ústavou a s ústavními zvyklostmi. Takže za prvé, demisi podalo 12 ministrů z 26. 20. února 1948, ale brzy ráno 25. února už to bylo 14 ministrů z 26, to je nadpoloviční většina. Podle ústavních zvyklostí zavedených v období první republiky vláda měla padnout. Proč nepadla, je samozřejmě otázkou také na postoj prezidenta Beneše, kterému mezi tím jaksi byly předkládány různé argumenty a byly mu evokovány některé stavy, které probíhaly i v pražských ulicích a nejenom tedy v pražských, ale i v dalších větších či významnějších městech. Dále, za druhé, byly zřízeny oddíly lidových milicí a nelegálně vyzbrojeny. Tito pánové v různých kabátech s páskama na rukou pochodovali centry měst a i když třeba neměli ostré střelivo, což tehdy samozřejmě nikdo nevěděl, tak mohli působit jako projev vůle a odhodlání komunistické strany, protože tyto oddíly se zrodily z vůle komunistické strany, docílit politické moci násilnou cestou. Lidové milice byly legalizovány zpětně v zákonu o národní bezpečnosti z prosince 1948. Za třetí, v průběhu února 1948 byly vyhlášeny a vytvořeny akční výbory Národní fronty, které takzvaně vyakčňovaly lidi ze škol, zaměstnání, úřadů, armády, bezpečnosti, vlastně celospolečensky. Vyakčňovat znamená vyhazovat, takže tyto orgány a organizace, které tady v průběhu února zahájily svoji činnost, byly zpětně legalizovány v létě, v červenci 48, v zákoně, který upravoval ochranu veřejného zájmu. Do té doby stihli vyhodit ze zaměstnání úřadů a škol nejméně 300 000 lidí, včetně 69 000 členů všech stupňů národních výborů, cirka 4 000 osob, které se 24. února 1948 nezúčastnili generální stávky, 28 000 úředníků, 3 000 příslušníků bezpečnosti. Z armády byl tehdy vyhozen každý čtvrtý důstojník, to bylo zhruba 27% tehdejšího důstojnického sboru. Za čtvrté,
Protizákonné zadržení několika poslanců Národního shromáždění, kteří byli zatčeni bez toho, aniž by byli zbaveni imunity. To byl například generální tajemník Národně socialistické strany Vladimír Krajina, ale nejenom on, těch poslanců bylo zatčeno několik a byli vlastně propuštěni po několika hodinách, spíše tedy dnech, a to na zásah prezidenta Beneše. Za páté, přesuny pohotovostních pluků oddílu bezpečnosti na různých místech Prahy. Tam, kde hořela situace, se tyto jednotky pohybovaly, byly nasazeny, a to svědomím rezortního ministra vnitra Václava Noska, který krátce předtím, než ministři nekomunističtí podali demisi, byl takzvaně těžce nemocen. Za šesté, svévolně prováděné domovní prohlídky v sekretariátech a redakcích nekomunistických politických stran bez soudního příkazu. To bylo ještě umocněno sledováním, otevřeným sledováním nekomunistických politiků v demisi, kterým bylo nejenom zabráněno chodit do úřadu do doby, než je prezident zbavil funkce ministrů, ale současně byli veřejně sledováni tak, aby na ně byl zvýšen tlak a měl vzestupnou tendenci. Atmosféra doby je, myslím, velmi dobře zachycena v denících aktérů tehdejší doby, nebo v pamětech aktérů tehdejší doby. Velmi často bývá v této souvislosti citován profesor medicíny Josef Charvát, který mimo jiné popisuje situaci právě ve dnech února 1948 a všímá si, že po městě narůstá počet ozbrojenců. Komentuje to pouze jedním slovem, cituji, hrozné. Současně poznamenává v těch svých velice zajímavě koncipovaných denících, že se očekává proslov prezidenta republiky k národu, a to minimálně v tom období 23., 24., 25. února. Popisuje tam, že vlastně vůbec nechápe, proč je stále oddalován ten projev, že ta veřejnost to očekává, a jenom po skriptum k tomu projevu nikdy nedošlo. Beneš prostě nikdy otevřeně nevystoupil a nepředstavil veřejnosti své vize, svůj názor na celou tu záležitost vládní krize, a vlastně jediný jeho veřejný akt je potom podpis dekretu, kterým odvolává ministry, následně jmenuje nové. Už 25. února, píše profesor Charvát, se objevují požadavky na vyakčnění, na odvolání rektora Univerzity Karlovy a děkanů. 26. února se objevují v Praze zprávy o postřelených studentech, přičemž se dovědkem těchto zpráv je, že údajně dva zemřeli. Studenti skutečně byli aktéry prvního otevřeného tvrdého zásahu represivních složek Sboru národní bezpečnosti a lidových milicí v Nerudově ulici, tady kousek vlastně nad námi. Večer 25. února tam se už skutečně i střílelo, ale nikoli s těmi fatálními následky, tak jak se objevovaly ve veřejném prostoru. Nicméně student Řehounek byl postřelen a dalších více jak 90 zadrženo, s tím, že pro ně to mělo následky v podobě vyhazovů ze škol a bez možnosti nějakého výrazného profesního uplatnění. Téhož 26. února byla provedena čistka na Univerzitě Karlově, byl odvolán rektor Karel Engliš, další údajně reakční lidé z vedení fakult, včetně profesora Vladimíra Krajiny. 28. února čistky na univerzitě pokračují. Pánem lékařské fakulty se stane Vladimír Haškovec, později lékař, osobní lékař Klementa Gottwalda. Studenti byli vlastně jediní, kteří 23. února a následně 25. února hájili demokratické hodnoty otevřeně, masivně. 23. února se dostali až k prezidentu Benešovi a ten je přijal. 25. února se střílelo v Nerudově ulici a ten průvod tedy byl opakovaně, mu mělo být zabráněno projít k prezidentu. Nakonec se do prezidentské kanceláře zástupci studentů dostali, ale přijal je pouze kancléř Smutný. Prezident už na ně čas neměl.
Na závěr bych vlastně upozornil na dvě takové osobnosti, které svými myšlenkami hodnotí celý ten průběh únorové krize a únorových dnů a státního převratu v únoru 48 jistým způsobem nadčasově. Prvním je Petr Pithart, který kdysi v nějaké rozhlasové debatě, jejíž jsem byl účastníkem, vlastně velmi výstižně definoval, o co v únoru 48 šlo a co se stalo. Říkal tam tehdy, že demokraté, tedy myšleno demokratičtí politici, si mysleli, že se bude hrát golf. A komunisté hráli rugby. V tomhle příměru samozřejmě demokraté nemohli obstát. Druhým mužem, jehož myšlenky jsou nadčasové a svým způsobem nesmírně výstižné, je profesor Václav Černý, který v pamětech zhodnotil události února takto. Kdo ty dny v Praze prožil, nezapomene. Do smrti, jako na zavolanou, budou mu občas pod přivřenými víčky létat výjevy a útržky mrazivých únorových ulic toho týdne, hemžení zástupů jako omámených ranou palice do hlavy a třeštících na sebe navzájem bezradně oči, neboť nikdo pořádně nechápal, co se děje a kam to až dojde. Děkuji vám za pozornost. Tak děkuji dalšímu hostu za příspěvek a nyní poprosím Petra Blažka, jehož příspěvek ponese název Jan Zajíc a další následovníci Jana Palacha. Dobrý den, dámy a pánové, vážený pane místopředsedo, milí studenti. Děkuji za Muzeum paměti 20. století, že se můžeme podílet na organizaci tohoto semináře, který se pořádá už řadu let z iniciativy mladých demokratů. Scházíme se vždy ve výroční den anebo v nějakém nejbližším termínu k němu, k únorovému převratu komunistickému, který se odehrál 25. února 1948 a zároveň si připomínáme také 25. únor 1969. V letošním roce máme půlkulaté výročí sebeupálení Jana Zajíce. Je to událost, která, myslím, úzce souvisí s výročím toho, co komunisté nazývali vítězný únor. Jan Zajíc si bez pochyby zvolil pro svůj velmi tragický protest právě 25. únor. Bylo to možná také proto, že bylo měsíc po pohřbu Jana Palacha, ke kterému se přihlásil studenta Pražské filozofické fakulty, který 16. ledna 1969 protestoval proti nejen sovětské okupaci, jak někdy neúplně zaznívá, ale zejména proti tomu následujícímu vývoji, který se odehrával v Československu, to, co nazýváme dnes jako takzvanou normalizací, zjednodušeně řečeno návrat k sovětskému modelu vládnutí. Jan Zajíc nebyl zdaleka jediný, kdo použil velmi tragickou formu politického protestu, sebeupálení jako protest, při kterém dotyčná osoba zapaluje sama sebe, likviduje svoji fyzickou existenci, aby upozornila na nějakou situaci, proti které protestuje. Není samozřejmě věcí původně evropskou. Je to protest, který v moderních dějinách je spojen s Jižním Vietnamem. Možná na začátek alespoň pár případů, které nám ukáží, jakým způsobem se tady ta forma rozšiřovala po světě a
proč vlastně potom měla takovou četnost v roce 1969 v Československu i v dalších státech, kde se objevovaly případy následovníků Jana Palacha. Já jsem napsal takovou publikaci, ve které shrnu případy živých pochodní v sovětském bloku, nechám knihu kolovat, je tam založen případ Jana Zajíce, můžete se podívat na fotografie, které jsou především z archivu bezpečnostních složek. Jak jsem říkal, ty případy sebeupálení jsou poměrně četné. Britský sociolog, který působí na Oxfordu, Michael Biggs, prozkoumal 533 případů self-immolation, jak se anglicky nazývá, politicky motivované sebeupálení z let 1963 až 2002. On vycházel zejména z archivů anglofonních velkých mediálních domů, můžeme říci, včetně anglických periodik, která vychází v Číně nebo v Indii, v Japonsku. Už to ukazuje, že jeho zdroje byly omezené. Když se podíváme na sovětský blok, tak zjistíme, že on tam uvádí pouze několik případů. V Československu tam uvádí tuším asi tři případy z roku 1969 a u některých dalších států ty případy ani nemá uvedené, myslím, států sovětského bloku. Je to dané tím, že prameny, které on měl k dispozici, byly omezené tím, že archívy v sovětském bloku byly do roku 1991, kdy definitivně skončil Sovětský svaz, v podstatě uzavřené, tvořily výjimky, určité úniky. Mluvil tady Honza Kalous, předřečník můj, o Karlu Kaplanovi, jehož jednou z velkých zásluh je, že vyvezl pomocí západoněmeckých diplomatů zejména řadu dokumentů do západního Německa, kde potom je vydával a stal se vlastně i díky tomu velmi ceněným znalcem nejenom československých dějin. Po roce 1989 v Československu a v těch letech následujících i v dalších státech, které patřily předtím do sovětského bloku, se dokumentace postupně zpřístupňovala velmi pomalu. Dá se říct, že v některých státech někdy také docházelo k určitým regresím, že dokumenty, které byly otevřené třeba v 90. letech v Rusku, nyní přístupné nejsou. Je to velmi pozvolný proces, který v našem prostředí nabral větší dynamiku teprve na konci 90. let a zejména v tom následujícím desetiletí. Dnes už máme u nás většinu dokumentů zpřístupněných, které se týkají tady těch kauz. Logicky jsou to dokumenty bezpečnostních složek, které vyšetřovaly tady ty kauzy, byla to jak veřejná bezpečnost, tak státní bezpečnost. A díky tomu, že ty kauzy byly vnímány jako vysoce politické a byly také sledovány politickým vedením, tak se dochovaly také nejrůznější analýzy, statistiky. Máme dokonce k dispozici různé psychiatrické posudky, případně nejrůznější zprávy z lékařského prostředí, včetně pitevních protokolů a tak dále, které umožňují velmi podrobnou rekonstrukci těchto případů. Já sám jsem se rozhodl nejdříve věnovat se těm živým pochodním v Československu, nakonec se postupně ten můj zájem rozšiřoval a začal jsem mapovat i další případy v dalších státech. Ta monografie, kterou jsem napsal, obsahuje 21 případů, ale celá řada dalších případů je tam zmíněna u těch hlavních kauz. Já odhaduji ten počet případů zhruba někde mezi 50 a 100, které můžeme označit za politicky motivované. Je to poměrně složité v tom, že celá řada dalších případů neměla politickou motivaci, i když se třeba odehrávala v období po těch velkých případech, jako byl případ Jana Palacha nebo třeba Romase Kalanty v Litvě, případně
dalších známějších kauz, ale ve skutečnosti ty lidé, kteří sáhli po tomhletom velmi tragickém případu ukončení svého života, tak měli jiné motivace. Byly to třeba nějaké různé osobní tragédie, někteří z nich byli psychicky nemocní, celá řada z nich také měla různou kriminální minulost nebo problémy s alkoholem nebo s různými narkotiky a podobně, léky většinou. Takže ten postup badatelský je poměrně složitý, je potřeba velmi důkladně zvažovat každý ten případ a snažit se oddělit ty politicky motivované kauzy od těch ostatních. Ovšem vždycky zůstávají nějaké hraniční, které vlastně dokládají, že ta motivace v těchto konkrétních případech je smíšená, že tam najdeme motivace, o kterých jsem mluvil, které nejsou politické s těmi politickými. Existují různé typologie, které potom je možné na základě srovnávání těch jednotlivých případů udělat. Já se o to pokusím při představení těch jednotlivých kauz. Tady vidíte nejznámější případy, vlastně, které jsem zařadil do té knihy. První ten případ je z roku 1966 ze 7. dubna, poslední je z 2. března 1990, kde se dokonce odehrály dva případy ve dvou státech sovětského bloku. Vidíte, že celá řada těch případů se odehrávala zejména v 60. letech a klíčový je tedy rok 1969 právě v souvislosti s kauzou Jana Palacha. Ten případ první, který vlastně inspiroval nejrůznější případy sebeupálení po celém světě a inspiroval také ty první živé pochodně, tak jak se sami začaly nazývat, tak to se nazýval nejenom Jan Palach, ale i Jan Zajíc, o kterém jsme mluvili. A často se tady ten termín, který je dosti děsivý, používá do současné doby pro všechny ty případy, tak ten iniciační vzor byl z roku 1963, kdy se na rušné saigonské křižovatce zapal buddhistický mnich, který se domluvil s vedením vlastně toho hlavního buddhistického proudu v jižním Vietnamu, té Mahajánové větve, že tímhletím způsobem bude šokovat v podstatě především západní veřejnost. Tehdy se buddhisté dostali do konfliktu s vedením jižního Vietnamu, nebudu dlouho zdržovat podrobným vyprávěním, a odehrávaly se různé pouliční demonstrace a tak dál. A tady ten 67-letý mnich, který byl v podstatě takovým duchovním dozorcem, řekněme, klášteru v jižním Vietnamu, tak nabídl na takovém zasedání, kde debatovali o tom, co dělat, jak zvrátit tu situaci pro ně nepříznivou, že se sám zapálí. A 3 dny vlastně o tom jeho návrhu rokovali buddhisté, i když si možná někteří myslí, že mají k sebevraždě jiný postoj než třeba křesťané, tak ve skutečnosti mají odmítavý postoj. Tam ten výklad je v různých proudech v podstatě podobný jako u křesťanů, i přestože mají jiné vnímání třeba jedinečnosti toho lidského života na zemi, tak přece jenom samozřejmě považují ten lidský život za, bych řekl, jednu z nejvyšších hodnot, a 3 dny vlastně jako rokovali o tom, jakým způsobem tomu přistoupit. Nakonec s tím souhlasili, on napsal takový dopis, kde vlastně se označil za člověka, který se snaží pohnout srdcem nepřátel tímhletím tragickým činem, a v tom dopise vlastně vyzval všechny, kteří mohou pomoci změnit tu nepříznivou situaci v zemi, aby zasáhli. Ten čin byl přímo ovšem určen zejména západním novinářům, kteří měli zprostředkovat vlastně tady tu hrůzu, řekněme, kterou viděli ty novináři
pro západní veřejnost a západní vlády, zejména se to týkalo Spojených států amerických, které podporovali vlastně tehdejšího jihovietnamského prezidenta, který byl katolík mimochodem, což byla asi zhruba 1/10 a obyvatelstva tehdy a jižní Vietnam, který byl pod velmi těžkou situací nebo ve velmi těžké situace, protože severní Vietnam byl v rukou komunistů a probíhala tam v podstatě velmi nelítostná válka, která potom řekněme, se stala jedním z takových hlavních bojišť té studené války celosvětové, tak ten mnich vlastně měl za to, že tady ten šok z toho činu umožní vlastně změnu té zahraniční politiky Spojených států v tom, že přestanou podporovat toho konkrétního politika, vymění ho a pojede se nějak dál. No výsledek byl, jak to tak bývá, že se ta situace výrazně vyhrotila, těch živých pochodní, řekněme, se tam tehdy odehrálo během několika měsíců více, včetně jedné mladé dívky. A nakonec, jak to tak bývá, dobré úmysly jsou cestou do pekel, nastoupila místo toho prezidenta, který v podstatě byl donucen nebo padnul, řekněme, tak nastoupila vojenská diktatura. Takže to tak občas bývá, že revolucionáři úplně nedomyslí, bych řekl, svoje činy. A nicméně není to tak podstatný pro ten náš příběh v roku 69. Podstatné je to, že tady ta fotografie se stala fotografií WordPress 1963. Malcolm Brown, který nafotil tuhletu fotografii, za ní dostal tuhletu cenu, v podstatě oblétla celý svět a ten protest začal být vlastně přenášen do různých kulturních oblastí, které neměly nic společného už s tím jižním Vietnamem a byla použitá potom ta forma jako nějaký prostředek nátlaku, možná můžeme říct i vydírání, způsobu, jakým mobilizovat veřejnost a dosáhnout nějakých cílů. Komunistické režimy ze začátku byly dost v šoku, nevěděli úplně, jak se k tomu postavit, takže sami říkali, že to je prostě věc, která není pochopitelná, když informovali o těch prvních buddhistických planoucích pochodních. Potom změnili názor, když se objevily první případy v roce 1965 ve Spojených státech amerických, které vlastně už protestovaly proti účasti americké armády ve Vietnamu a začali využívat ty kauzy, včetně těch předchozích buddhistických, jako doklady údajné chybné imperialistické politiky Západu, zejména Spojených států amerických. A velmi často vlastně uváděli tyto případy v souvislosti s velmi, velmi krvavou válkou ve Vietnamu. No a vrátilo se jim to, myslím, měrou vrchovatou, tak jak to bývá. Ty případy se začaly objevovat po tom samotném Sovětském svazu. Tady vidíte sochu muže, o kterém mluvil David Svoboda, Felix Dzeržinský, Železný Felix, jak se mu přezdívalo, zakladatel Čeky, předchůdce všech těch tajných služeb, jak se postupně měnili až do KGB, byl úctěn touto sochou na konci 50. let na náměstí, které nese název Lublanka, podle budovy, ve které právě Čeka vznikla. V té budově sídlila nejenom Čeka, ale bylo to vlastně takové vazební vězení, zároveň tam byli lidi při různých transportech, prostě tak, jak přes celý Sovětský svaz křižovali různé transporty vězňů, tak i někteří Čechoslováci, třeba generál Sergej Vojcechovský, původně ruský voják, který skončil jako československý občan, v roce 45 byl unesen smerští
z Prahy, tak přes Lublanku vlastně skončil v Gulagu v roce 1951. Tady se odehrál první případ v roce 1960. Nechám stranou, že sovětská propaganda vykreslila toho muže jako údajného bojovníka proti americkému imperialismu. Ve skutečnosti, jak víme z dokumentů, to byl nešťastník, který bojoval s místními úřady někde na Donbase a nakonec se rozhodl po té, co nikde nenašel spravedlnost, zapálit se přímo na náměstí před KGB. Těch případů bylo více před Janem Palachem. Připomenu, nejznámější z nich 8. září 1968 se zapálil Richard Šivěc, Polák, který na stadionu desetiletí před 100 000 lidmi protestoval proti účasti polských jednotek na invazi do Československa. Připravil se na ten čin velmi podrobně. Byl to 59letý otec 5 dětí. Měl za to, že by mohl tímhletím způsobem vyburcovat krajany k nějakému většímu odporu. Připravil si dokonce takové prohlášení, které měla odvysílat Svobodná Evropa. Nakonec shodou okolností bylo to prohlášení vlastně odvysíláno de facto až po roce 89, nebo se stalo známým. Ten případ zapát, lidé byli v šoku z toho, co viděli. I když rozhazoval letáky, tak se podařilo té tajné policii umlčet. Vlastně svědky samotného Šivce navštívili příslušníci polské policie ve vězení. On sám jim řekl, když se ho ptali, proč to udělal, tak říkal a trval na tom vysvětlení, že protestuje proti okupaci Československa. A řekl, když se ho ptali, jestli nelituje toho činu, tak řekl, že lituje jediného, že podával celý život svoji ruku nehodným lidem. Zemřel po 4 dnech. Potom následoval v Kyjevě Vasil Makůch 5. listopadu 1968, člověk, který měl za sebou 10 let gulagu a skončil tedy v roce 1968 v Kyjevě jeho život po té, co se zapál proti a protestoval proti rusifikaci Ukrajiny. Abych shrnul tu vlnu po roce 1969 nebo v roce 69 v Československu, za první 3 měsíce se zapálo v Československu 29 lidí, potom následovali ještě někteří další až do 28. října 1969. Já jsem ty případy postupně prošel a zhruba asi 7-8 z nich bych označil za jednoznačně politicky motivované. Nejznámější je případ Jana Palacha, o kterém jsem mluvil. Ten vyvolal dokonce zájem sovětského vedení. Tady vidíte dopis, který napsal Brežněv s Kosyginem a poslal Černíkovi s Dubčekem a dokládá ten dopis, že ten čin zdaleka nebyl nějaký bezvýznamný nebo bezcenný, nebo že neměl žádný ohlas. Naopak neznám žádný jiný protest nebo nějaký odbojový čin, který by vyvolal takovouhle reakci sovětského velení za celých 40 let. Druhým takovým nejznámějším případem je případ Jana Zajíce, ten se zapál to 25. února 69 v Šumperku. Já bych přečetl aspoň na závěr z jeho prohlášení takovou ukázku. Nedělám to proto, aby mě někdo oplakával, nebo proto, abych byl slavný, nebo snad, že jsem se zbláznil. K tomuto činu jsem se odhodlal proto, abyste se už vážně schopili a nedali sebou vláčet několika diktátory. Ten dopis je velmi zajímavý, ukazuje takovou velkou radikalizaci Jana Zajíce, 18-letého mladíka, který se účastnil také pohřbu Jana Palacha, držel hladovku za jeho požadavky a postupně se rozhodl, že vlastně se pokusí znovu mobilizovat veřejnost po té, co měl pocit, že veřejnost je unavená po několika týdnech, bych řekl, různých protestů. Tady vidíte uprostřed Jana Zajíce při té hladovce, je to fotografie z jednoho filmu, který zachycoval vlastně tu hladovku, náhodně tam byl zachycen. Tady je místo, odkud vlastně byl odvezen, už mrtvý, zemřel v jednom z domů na Václavském náměstí, hnedka je to ten průjezd vedle Luxoru. Vidíte, že už jenom kolem té sanitky je spousta lidí. Občas se říká, že 25. únor 69 už byl takovým datem, že ten
čin vlastně už nebyl známý, pravda to není, mluvilo se o něm docela hodně, studenti se snažili roznášet to prohlášení, tiskli letáky a tak dál, na pohřeb přijelo 10 000 lidí, tady vidíte snímky z pohřbu a tady vidíte nešťastnou rodinu tragickou, tam v brýlích vlevo je jeho bratr Jan, ta blondýnka je jeho sestra Marta, potom jsou tam rodiče. Tady vidíte vlastně to, jakým způsobem si vlastně připravil věci, jakým, když se zapálil, je tam nějaká pasta na boty, kterou se natřel, potom tam byly různé benzínové čističe a tak dál. Tohle to je vlastně druhý kufr, který nechal své kamarádce Evě Vavřečkové a předpokládal, že ona se zapálí 8. března 1969, nakonec k tomu nedošlo, rodiče ji zavřeli na psychiatrickou léčebnu, v psychiatrické léčebně v Kroměříži a díky tomu vlastně ona to neudělala, říkala, že to hodně rozvažovala, že to brala velmi vážně. Zajíc na rozdíl od dalších těch následovníků se snažil vytvořit tedy takovou skupinu, kde by byli lidé, kteří by pokračovali tady v té vlně. Dalším takovým případem byl Evžen Plocek na Velký pátek v roce 69, to byl bývalý komunista, který byl v deziluzi z toho, co se odehrálo po srpnu 1968. Myslím si, že ten jeho případ už spíše ukazuje na ten druhý typ vedle té mobilizace veřejnosti, jakou Zajíce, Palacha, najdeme případy spíše už takové rezignace v odchodu ze života. Jsou to kauzy, které spíše svědčí o obrovské tragédii a té nastupující normalizaci. Tady je jeden ze zahraničních následovníků Jana Palacha. První byl Maďar Sándor Bauer, tohle to je Eliahu Rips, židovský mladík z lotyšské Rigy, který přežil jako jeden vlastně, tuším ze dvou těch případů, které popisuju v té knize, stal se z něho potom ortodoxní žid, který se vystěhoval do Izraele, kde učil, stal se profesorem matematiky, jedním z nejznámějších izraelských matematiků, občas jezdí do Prahy. Tady je jeden z dalších případů, který se také na Jana Palacha odvolával, to je případ Oleksa Hirnika, Ukrajince. Na Ukrajině těch případů bylo poměrně hodně, bylo jich dohromady 6, o kterých vím, z nich některé patrně byly inspirované také Janem Palachem. Tak, teď bych ukončil to svoje vystoupení tím, že jsou to činy, které tím počtem ukazují hloubku tragédie, ve které se Československo ocitlo po srpnu 1968. Byly to tragické události, tragické protesty v tragické době, řekl bych, jako v době vyšinuté naprosto, kdy Československo bylo okupováno údajnými spojenci a 20 let dalších zůstalo tedy komunistickým státem. Děkuji za pozornost. Tak, já také děkuji a poprosím posledního našeho řečníka, kterým je Jaroslav Šebek, který má příspěvek Druhé životy února. Vážený pane místopředsedo, milí studenti, já taky děkuji za pozvání na tuto diskuzi, na tuto konferenci. A jako téma jsem si vybral nikoliv hodnocení 25. února nebo vlastně toho komunistického převratu v roce 1948 z hlediska toho, jak probíhal, ale spíše z hlediska toho, jakým způsobem byl tento den a celé vlastně toto období, tedy převzetí moci v Československu v únoru 1948 během komunistické éry, tedy v těch letech 48 až 89, připomínáno. Může se na první pohled zdát, že tento svátek komunistický, tedy
připomínání takzvaného vítězného února, jak byl pak, jak tedy v té mediální sféře, tak ale i nakonec ve formě učebnic a to, jak se o tomto období vykládalo ve škole, označován, tak se dá říct, že i vlastně tento důležitý svátek, i když nikoliv státní svátek, protože to byl v podstatě jenom významný památný den, ale samozřejmě velmi, velmi tedy slaven komunistickou mocí. Jeho součástí byly pravidelné velké manifestace občanů, jak na Staroměstském, tak na Václavském náměstí. A samozřejmě tento svátek komunistický se slavil i tedy formou různých, bych řekl, besed, různých tedy i akcí v regionech, nikoliv jenom v Praze nebo tedy v těch hlavních velkých městech, ale v podstatě po celé zemi. Tak ale v podstatě se dá říct, že i tento svátek velký komunistický podléhal určitým změnám a na něm se dá ukázat, jak se nakonec proměňoval i pohled komunistů jak na dějiny, které vlastně souvisí s únorem 1948, ale tak i na jeho aktéry. On to už vlastně do jisté míry naznačoval doktor Kalous, protože právě hlavně v 50. letech byl nakonec s oslavami února 1948 poměrně velký problém, protože řada těch skutečně vrcholných aktérů, kteří se podíleli v roce 1948 na převzetí moci, totiž během počátku 50. let byli označeni za zrádce komunistické myšlenky a nezřídka také končili na popravištích. Takže tomu, z tohoto důvodu se pak do jisté míry přizpůsobovala i ta svátková praxe výkladům, které měly tedy vysvětlit, proč najednou z těch hrdinů v uvozovkách, kteří tedy byli nositeli boje pracujícího lidu proti buržoázii, se stávají nepřátelé tohoto lidu, což byl například případ Rudolfa Slánského, vlastně toho jednoho z nejdůležitějších aktérů února 1948, ale byla samozřejmě celá řada dalších významných politiků, kteří skutečně na začátku 50. let byli už uvězněni nebo pak se stali aktéry velkých politických procesů. Nakonec i v té vizuální kultuře se nakonec dělo to, že tito lidé, kteří najednou byli na druhé straně barikády ve velmi krátkém časovém úseku, tak byli vymazáváni nejenom tedy své oficiální historie, ale byli vymazáváni dokonce i z tehdejších fotografií. Myslím si, že vlastně takovým asi nejznámějším příkladem je postava Vladimíra Klementise, což byl jeden taky z aktérů února 1948, po únoru také dva roky ministr zahraničí.
který právě, jak už tady zmiňoval Honza Kalous, stál společně s Gottwaldem na tom pověstném balkóně Kinského paláce 21. února 1948, ale vzhledem k tomu, že byl pak odsouzen k trestu smrti v době procesu s Rudolfem Slánským v roce 1952, tak nakonec té známé fotografie zmizel. A jak říkal Milan Kundera v jednom ze svých děl, tak nakonec z Klementise tam zbyla pouze beranice, kterou měl Klement Gottwald na sobě, na hlavě. Takže tohle to vlastně ukazuje, že opravdu v těch 50. letech bylo pro komunistickou propagandu velice obtížné vysvětlit, proč najednou vlastně všichni ti významní činitelé února 1948 se ocitli v tom nesprávném ideologickém táboře. Takže vlastně ta doba 50. let je skutečně jakoby zajímavou ukázkou toho, jak se skutečně velmi rychle proměňují ty komunistické narrativy, které s únorem 1948 souvisí, že ani tak nejde nakonec o připomínání těchto událostí, ale o to vytvořit nějakým způsobem důvěryhodné ideologické beranidlo, kterým se tedy mohlo útočit proti těm nepřátelům, jak tedy domácím, tak samozřejmě těm, kteří byli v zahraničí, a tím samozřejmě nemyslím jenom ty takzvané imperialistické státy, ale mám na mysli i tehdejší poměrně širokou československou emigraci, samozřejmě protikomunistickou. Tato vlastně hodně ideologicky orientovaná vzpomínka na únor se samozřejmě stává určitou konstantou, ale přece jenom zase třeba v 60. letech jsme více svědky toho, že se začíná poněkud méně hovořit o tom, řekl bych, ideologickém rámci, ale připomínají se skutečně ty reálné historické události. Je snaha i právě některých historiků už v těch 60. letech, jako byl tady zmíněný Karel Kaplan, otevírat i do té doby tabuizovaná témata o tom, jak vlastně zařadit únor 1948 do celkové vlastně situace mezinárodně politické, vnitropolitické, jak samozřejmě pořád v těch ideologických mantinelech hodnotit úlohu Sovětského svazu, jak vlastně do toho zapojit i vlastně ten stalinistický přístup politiky k východní Evropě, nebo tedy k tomu rodícímu se sovětskému bloku. Takže se najednou právě v těch 60. letech, samozřejmě hlavně v té druhé polovině, začíná trošku otevřeněji diskutovat o tom, jaký skutečný tedy rámec ten únor 1948 měl. Samozřejmě s tím souvisí i to, že se začíná i trošku kritičtěji hovořit i třeba o úloze Klementa Gottwalda, který je ale v podstatě celou tu dobu, což je do jisté míry zajímavé, od toho roku 48 do roku 89 v tom komunistickém pohledu, v tom, jak je tedy komunisty neustále prezentován ve veřejném prostoru, tak je v podstatě nespochybnitelnou autoritou, což je do jisté míry i, řekl bych, unikátní v rámci celého sovětského bloku, protože třeba v jiných komunistických státech se o některých těch aktérech převzetí komunistické moci nehovoří pak třeba v časových horizontech s
nějak pozitivně. Příkladem je například Maďarsko, kde se právě o člověku, který se vlastně stál tím vůdcem převratu ve 40. letech, hovoří pak poměrně negativně a podobně vlastně třeba i o těch polských komunistech. Takže tady skutečně je zajímavé, že Klement Gottwald je tou víceméně stále vlastně uctívanou ikonu. Lehce se to právě změní v období Pražského jara, tedy v letech 1968-1969, kdy se hovoří právě i o tom, že samozřejmě vedle toho, že tedy Klement Gottwald je tvůrcem toho, jak se neustále zdůrazňuje, vítězství pracujícího lidu nad reakcí v únoru 1948, tak je samozřejmě i nositelem těch stalinistických násilných praktik, to znamená i toho, že tedy dochází k těm velkým procesům. Samozřejmě v tom období 1968-69 se nehovoří o Miladě Horákové, ale hovoří se právě o těch procesech proti těm komunistickým funkcionářům. Ale je to prostě určitý náznak toho, že je tady přítomná i určitá kritika tohoto komunistického guru a idolu. Pak samozřejmě v tom období po nástupu Gustáva Husáka, což je rok 1969 v dubnu, a samozřejmě musíme k tomu dodat po srpnové invazi vojsk Varšavské smlouvy do Československa v srpnu 1968. Bez toho by se samozřejmě Gustáv Husák nikdy nestal šéfem komunistické strany. Tak se zase mění výklad událostí února 1948 právě v tom oficiálním rámci, kdy se právě srovnává únor a to, co předcházelo únoru, tedy to období 1945-48, se srovnává v tom oficiálním komunistickém výkladu s těmi událostmi Pražského jara roku 1968-69, kdy jsou ty události února 1948 srovnávány s tím, jak se v podstatě likvidoval ten demokratický reformní proud uvnitř komunistické strany pod vedením Alexandra Dubčeka a dalších funkcionářů. A zrodí se takový výklad, který pak je součástí toho komunistického narrativu normalizačního až do roku 1989, což je taky jako do jisté míry znak toho, že v podstatě ten dogmatický pohled komunistický se v zásadě neměnil ani třeba v souvislosti s událostmi po nástupu Michaila Gorbačova do vedení Sovětského svazu v 80. letech. Kdy v podstatě se hovoří o tom, že veškeré útoky proti té komunistické moci, proti tomu komunistickému výkladu, proti komunistickému vedení, byly označovány za takzvaný antiúnor. Tedy i ten rok 1968, nástup reformních komunistů, byly v podstatě označovány za antiúnor, a to, že se pak stal Gustáv Husák v dubnu 1969 šéfem komunistické strany, jak jsem říkal, tak to bylo v podstatě znovu srovnáváno s tím, že byla poražena ta reakce, kontrarevoluce, a že tedy to zvolení Husákovo do vedení strany bylo tím novým únorovým vítězstvím. To je vlastně zase
ten jakoby důležitý interpretační rámec, který se vytvořil po roce 1969 a který, jak už jsem řekl, trvá pak v podstatě až do toho roku 1989 bez výraznějších změn. Na počátku 70. let je tedy zajímavá jedna věc, to je spíš jakoby na okraj, ale do jisté míry to pěkně ilustruje tu situaci normalizačního Československa, kdy se totiž únor 1948 velmi často vřazuje k jiným důležitým historickým momentům, byly tady taky zmíněny v příspěvku Honzy Kalouse, jako byla mnichovská zrada, jako bylo osvobození Československa v roce 1945, samozřejmě hlavně sovětskou armádou. A to byla totiž otázka česko-německého vztahu, kdy se právě na výročí února často připomínaly události, které s únorem úplně vlastně technicky nesouvisely, ale připomínali se jako součást určité dějinné politiky, kterou praktikovala komunistická strana, když tedy ukazovala na to, že například únorové vítězství pracujícího lidu v roce 1948 zabránilo tomu, aby se tady prosazovaly ty nebezpečné revanšistické západo-německé tendence. Takže to byla vlastně poměrně často zmiňovaná, řekl bych, součást diskuze o únoru a to byla právě otázka toho, že v těch 70. letech na začátku se připravovala vlastně nová dohoda s Německou, nebo se vůbec připravovala dohoda s Německou spolkovou republikou. Určitým paradoxem bylo, že samozřejmě se komunisté i právě při oslavách toho únorového puče odvolávali na to, že tedy Sovětský svaz nás v tomto směru vždycky chránil, že byl tedy taky strůjcem toho únorového převratu a konkrétně tedy se připomínal i právě ten jejich podíl vůbec tedy na tom, že tedy nás chránili před německým vlivem a byli tedy ochotní například pomoci i třeba v rámci mnichovské dohody. Ale právě v únoru 1973, což bylo tedy mimochodem na 25. výročí těch únorových událostí, tak Leonid Brežněv, tehdejší samozřejmě sovětský šéf, tak vlastně řekl, že je potřeba co nejrychleji se domluvit s Německou spolkovou republikou, protože potřeboval mít tady vlastně konsolidovanou situaci v rámci moskevského bloku a vlastně přinutil to československé vedení, aby těm západoněmeckým požadavkům velmi výrazně ustoupilo. Takže to je taky vlastně jedna z takových jakoby málo známých kapitol, které třeba souvisí i s tím, jak se připomínal únor 1948 v té oficiální komunistické propagandě. Pak bych ještě vlastně tady zmínil jednu jakoby zajímavou okolnost a to je to, že třeba pro Gustava Husáka, který byl vlastně tím hlavním aktérem normalizace, nebylo úplně jednoduché si připomínat význam Klementa Gottwalda, protože Klement Gottwald pro Husáka nebyl úplně jednoznačnou postavou. Z jednoho prostého důvodu. On samozřejmě, Gustav Husák se musel neustále vlastně tedy vyjadřovat k významu Klementa Gottwalda, musel vlastně neustále v oficiálních projevech vyzdvihovat jeho význam a jeho úlohu, ale současně samozřejmě mu to úplně nemuselo jít vlastně
úplně upřímně z jeho úst, protože Klement Gottwald byl současně jeden z těch, kteří rozhodli o tom, že Gustáv Husák byl na počátku 50. let uvězněn a hrozil mu dokonce trest smrti. Pak vlastně v tom procesu, náhodou díky tomu, že právě Klement Gottwald už byl po smrti, dostal nakonec jenom v uvozovkách jenom do životí. Takže tady je vlastně vidět i to, jak i jako určitou osobní linku měly některé ty vzpomínky na únor, protože v podstatě nebylo vlastně v tom období 48 až 89 nikdy samozřejmě zcela objektivně popisováno to, co se pak dělo i v tom období po únoru 1948. Tady se vlastně už dostávám tedy ke konci, kdy tedy bych chtěl jenom zmínit, že ten narrativ o tom, že tedy únor byl tedy skutečně to vítězství pracujícího lidu a porážka buržoazie, zůstala vlastně přítomná až do toho roku 89, kdy pak nakonec se hovoří o tom, že je potřeba bránit vlastně to únorové vítězství i před vlastně tím nastupujícím demokratickým proudem, který samozřejmě byl komunisty označován za kontrarevoluci, a připomíná se to výročí února v roce 89, krátce poté, co proběhly ty známé události Palachova týdne. Takže dá se říct, že v podstatě v některých oblastech byl ten narrativ kolem února neměný, ale vzhledem k tomu, jak se vyvíjela ta politická situace i ta mezinárodně politická situace, tak samozřejmě bylo vidět, že v těch některých momentech podléhají výklady února 1948 i konkrétním změnám. Na závěr bych jenom dodal, že určitě je potřeba si vzhledem ke komunismu připomínat nejenom ty skutečné události, které nastaly v období 1948 až 89, ale myslím si, že je stejně důležité i připomínat to, jakým způsobem byly vykládány pak vlastně v té oficiální části, ale i to, jak jsou vykládány v současné době. Protože se ukazuje, že i vlastně to, jakým způsobem jsou interpretovány historické události, velmi důležité, je i svým způsobem politickou záležitostí a velmi dobře se to ukazuje v tom, jak využívá vlastně zkreslené a manipulativní obsahy historie třeba současné ruské vedení a jak vlastně ta neznalost historie pak stěžuje i to, aby se adekvátně na tyto jeho lži ve veřejném prostoru reagovalo. Nakonec to velmi dobře ukázal i ten nedávný rozhovor amerického novináře s Vladimírem Putinem. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na další diskuzi. Tak, diskuze bude muset být opravdu velmi rychlá, jelikož nás tlačí čas. Proto se zeptám, abych věděl, kolik tak případně bude dotazů. Chce se někdo na něco zeptat našich hostů? Tak to bude možná ještě. Ano, tak vidím dvě ruce. Dobře, tak prosím.
poprosím odpovědi opravdu velmi stručně. Podle mého názoru by to v podstatě znamenalo zřejmě větší sovětskou angažovanost. Ona už do té míry byla poměrně značná a přechodná vláda by jistě vzniknout mohla. Co by se dělo dál? Tam byly plánovány volby někdy květen, červen 48 a ty prognózy výsledků komunistů nenaplňovaly jejich očekávání. Oni chtěli 51%, byli hluboce pod tím výsledkem, který dosáhli předtím. Zřejmě by došlo k tomu revolučnějšímu převzetí moci, podle mého názoru. To, že Beneš nerealizoval úřednickou vládu, ať už pod předsednictvím Jana Masaryka nebo pana doktora Jíny, o kterém se také spekulovalo, tak to na věci už nic neměnilo. Navíc on vlastně, byť tvrdil, že je nadstranický prezident, tak vlastně měl vždycky tendenci inklinovat k řízení nejenom zahraniční, ale i vnitřní politiky. Na tom se v podstatě nic nezměnilo. Já bych samozřejmě řekl, že určitě historici nemají rádi co by kdyby, ale dá se říct, že samozřejmě přece jenom tady určitá teoretická šance byla, že bychom nemuseli být tak úplně vlastně začlenění tak brutálně do té sovětské mocenské sféry, i když samozřejmě byli jsme nárazníkovým státem z hlediska toho, že jsme vlastně byli na pomezí východu a západu, ale při možná trošku větší šikovnosti nekomunistických politiků jsme se mohli, ale říkám, je to teorie, jo, je to teorie, mohli dostat do situace třeba Finska, které samozřejmě bylo taky v podstatě pod sovětským vlivem, i když se tvářilo, že je tedy jakoby demokratické, což samozřejmě bylo, ale vlastně tu jejich politiku reálně ovlivňovala Moskva ve Finsku, tak jsme se mohli vlastně dostat do této situace. Jo, ale říkám, v únoru 48 už v podstatě ta situace byla natolik vlastně pokročilá, že si myslím, že ani vlastně to rozhodnutí v podstatě nepřijmout tu demisi už by nic nevyřešilo. Tak, děkuji. A než padne druhý dotaz, tak bych poprosil skupinku z Nového Jičína a z Hodonína, kterým začne v 11.30 prohlídka, tak aby se přesunuli vedle už na coffee break. Ono tam stejně vznikne pak fronta, takže vy už se když tak můžete přesouvat. Poprosím toho, kdo měl druhý dotaz, tak... Začnu. Je to iniciativa Martina Mejstříka a Jiřího Štětiny. Ne, Jaromíra Štětiny. Jaromíra Štětiny, dvou bývalých senátorů, kteří vlastně se snaží dlouhodobě o to, aby byla na jedné straně zakázaná komunistická strana a na straně druhé, aby byla vlastně omezena možnost propagovat třeba komunistické symboly, případně ideologii. Já jsem s nimi spolupracoval někdy v letech 2004 až 2007 nebo něco takového, byla komise, jestli si to pamatuju dobře, v Senátu, která paradoxně i v době, kdy teda Senát byl v podobném politickém složení jako nyní, nedostala vlastně větší prostor u vlády. Senát tehdy odhlasoval, že posílá vládě návrh vlastně na zákaz komunistické strany Čech a Moravy s konkrétními, kolik jich tam bylo, 200 nějakých dokladů, jestli si to pamatuju dobře. A vláda udělala to, že to zadala několika právníkům, myslím, že jedním z nich byl Pavel Úl taky, a výsledek bylo, že to neposlali ani na nejvyšší správní soud, což mohl udělat pouze ministr vnitra, jestli si to pamatuju dobře, který vlastně navrhuje zákaz nějaké politické strany a potom nejvyšší správní soud rozhoduje. Říkám snad správně ten postup. Já jsem tehdy byl určitě pro, stejně jako v roce 90, byť tehdy
Tehdy mi bylo necelých 18, pamatuju si, že se demonstrovalo už od února 1990 za zákaz komunistické strany, že to téma nebylo zase tak marginální, jak dneska občas někteří lidé vypráví. A myslím si, že to je na místě. Podle mého názoru, pokud je zakázaná a neexistuje ta žádná nacistická strana, tak není důvod, proč by tady měla být nějaká komunistická strana. Jistě není důvod, aby se mohli přejmenovat, mohli působit pod nějakou jinou značkou, ale vlastně je to takový výsměch, bych řekl, obětem toho komunistického režimu. Takže já s tím souhlasím. U těch symbolů si myslím, že je potřeba velká opatrnost, jak formulovat ty zákony. U některých států už to existuje, ale samozřejmě jde o to, aby to potom nepůsobilo problémy, já nevím, ve smyslu třeba nějakých historických památek nebo diskuzí vlastně o té samotné ideologii a tak dál, ale myslím si, že pokud tady stíháme řadu lidí za propagaci neonacismu, tak není důvod, proč by se neměl stíhat vlastně někdo za šíření ideologie, která vedla ke smrti v celé zeměkouli, se odhaduje asi 100 milionů lidí. Tak jenom pardon, už se to tam vedle uvolnilo, takže kdo by ještě chtěl jít na coffee break, ideálně nějaká skupinka, tak už se můžete přesouvat. Chce ještě někdo reagovat na tuto otázku, která padla předtím? Tamhle pak vidím ještě jednu ruku, tam poslední dotaz, pokud ještě někdo chce reagovat. Já bych jenom rád dodal, že určitě si myslím, že komunistická strana by měla být oficiálně zakázána, včetně toho užívání komunistických symbolů. A ostatně, jak uvidíte v tom filmu, opravdu je možná ještě zrůdnější než ta nacistická ideologie. A v tom filmu uvidíte, že se nakonec Němci jezdili zabíjet od Rusů. Všechny ty technologie zabíjení byly vyvinuty v Rusku, takže opravdu komunistická strana by měla být oficiálně zakázána, ale je to pozdě. Tak, a tam byl dotaz. Já bych možná k tomu poznamenal jednu věc, že v podstatě bychom nemluvili nebo nemuseli mluvit jenom o těch komunistických stranách nebo tedy o komunistické straně, ale bavit se vůbec o tom, jakým způsobem je třeba hodnocena doba komunistického režimu v současné české společnosti, což já vidím osobně jako daleko větší problém. Protože v podstatě určité relativizování komunistických zločinů, relativizování toho, že v době komunismu se nejenom tedy stavěly ty velké závody a podobně, ale že tady vlastně vůbec neexistovala svoboda slova, tak si myslím, že z hlediska vlastně toho politického účinku daleko větší problém a myslím si, že třeba takové akce, jako je ta dnešní, opravdu i vlastně doplňují to, co se pořád vlastně nedaří, myslím přes všechny opatření, a to je posílit vlastně třeba i výuku moderních dějin v rámci škol, protože tady se vlastně vytváří díky tomu, i co tady vlastně dneska diskutujeme, určitá imunita vůči tím populistickým náhledům, které si sice tváří samozřejmě nekomunisticky, ale v podstatě vlastně v sobě obsahují celý ten vlastně výklad toho, jak vlastně komunisté se prezentovali vlastně po celou dobu svojí existence. Tak, děkuji. A jelikož nás tlačí opravdu už čas a máme 20 minut maximálně na to, aby jsme spustili film, tak vás poprosím všechny, abyste se přesunuli vedle na občerstvení. A samozřejmě může debata pokračovat u kávy.